říká to? Máme tady obora, páté místo na první závodě, třetí místo na štafetě 4x60 metrů, čtvrté místo štafeta Gojik, čtvrté místo štafeta CTJ a čtvrté místo pořádný místo CTJ, takže to je čtvrté místo. Na třetí Ti to nevyjede hlavně. 8 bodů a myslím si, že teďka není reálný, takže no ale samozřejmě, takže uvidíme, samozřejmě, jak se popere. Ale na útok oboru se také můžeme těšit, protože obor si také útoky umí. Když se tam koukal. Samozřejmě mají tam starší kolegy, který jezdí. Když se tam koukal. To není možný, jsem slepej. A dej jim to tam skvěle. Ti ho tam dám, jo? To, co tady říkal velitel soutěže, Ale klidně to nech takhle. Ale on to má pak dál, jo tak ne, taky šoupnu. Ne, sem asi. Ale já si pamatuju, že tam byli velice pravda to možná je. Nevím, ty vole, kámo. Nebo se musíš mít tak blízko, ty vole. Jo, Pepo, levý je po směru běhu. Ano, Pepo, ale on se učil od toho nejlepšího. Přesně od toho staršího kolegy, který běhá tu ligu. Počkej. A já o tom něco vím. Tak je to správně, ale z té zkušenosti se mají přidávat. Dobrý. Zkušenosti se určitě mají přidávat. Bude na uhni. Takže teď máme na základně oboru. Ty vole, zase tady jsou ty kolíčky dementní, ty A tím, co jsme se tady povídali, jak nám obora dokončit na základně. Hej, tak počkej nejdřív. No a teď, no děkuju. Tak jako, ne, nemůžu. A ještě mi to rozhad. Vole už. Postav mi to tam. A drž to, jo, prosím, do poslední chvíle, ti tak řeknu. Když to teďko pustíš? Tak, máš Počkej. obora nenástav. Ano, ty mají velký fandu. Obora tu má fandu. Ne, já to potřebuji ještě níž, vole. Drž to. Máme startováno. Obora je dráze. Koši krásný. 4,63. Máme nalito. A už jde voda dopředu. No. Už máme lístříky. Lístřík 16,72. Vete je úplně na křivo, ty vole. 22,64 nálem, ale 25,99 naprave. Čum, mě to vůbec nekouře. Druhý pokusy budou ještě hodně zajímavý. Takže obora 25,99. Vena. Hele, prosím tě, čum, jo. Obora se nám Připrav si, čum. Připrav si tam jenom takhle tu ruku. A až uvidíš, že já to zvedám, tak to taky ber, protože když to vemeš dřív, tak mi do toho slyšíš a mi ten kořen se nejde natočit. No má nějakou vždycky, když to dělal dobře. Obora se nám posunula na průběžné třetí místo, takže zatím to máme. No, můžu... Horní Hradiště, Můžu mi to spadlo. Horní Bělá, Obora a Piči už. Hej, víš co, otoč tu hadici a polož to na tu hadici, ten savec. Ne, ten týce vysade, vole. Není nikde rozhodnuto do posledka. Myslím si, že druhý A polož mi ten savec na tu hadici. hodně rozhodovat. Ale ještě nemáme dokončený první pokusy, takže na startu. Ještě dál, kuchtá, posuň to. Kuchta, nezatáhneš, prostě, posuň to. Dělej, posuň ten savec, vole, do zádu. Takže první závod, 17. místo, 5. místo bylo na štafetě 4x60, 17. místo bylo štafeta Gojik, 6. místo Piči už. štafeta CTJ a 9. místo to byl požární top CTJ. 17. místo já si myslím, že asi se neúčastnili. Ty vole, to je zase úplně. Jo, takže proto jsou tam 17. Je to škoda, protože když koukám na to, určitě by to bylo na hodně lepší. Umístění. Počet bodů 54, součet golů. Takže 8 před nima má 47. Tak, tady si je o co bojovat.
To jsou Kožlany. Jsme my? Obligáš si ta kamera, vole. Kožlany, Lece se nám připravujou a Nevřeň se nám připraví na základně přípravné. Dáme, kámo. Vidíte, já si sám ze všema tlesknu, a to bude vidět na té kameře. Bude to dobrý? Dej se kousíček dál. Ať Jo? je tam o tom rohu. Ještě snad bude dobrý. Jo, to je asi... Ježíš, moc to nemím připravit. Koš už je dobrý? No, Kožlany nám odchází na start. To dáme, Michal kámo. naladil mašinu. Nohy z čáry. Nohy z čáry. Nohy z čáry. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A máme odstartovat. Gut, zaj! Ož! Pojď, vole! Kuchta, uber! Podrž to! Dělej! Kámo, takový krásný. Mezdu. Kámo, takový krásný. Ještě. Dobrý. Ty vole, já ho zabiju, ty vole. Ty pičo, kámo, zase. Proč to furt střílí? Já jsem to dotáhl. Kamo, to je čurák, co to se udělalo? Já nevím, já jsem ho vůbec neviděl. Já to viděl, ty operu. Ale vytáhnu, on nic. A tak ať si to pak nezapomenou otevřít. Ono to je tady odsaď totiž. Jo, tohle. Nemáchej to, vymáchej to v kádi ještě. To je z toho přetlakáče. Ukaž. Ty, kdybys mu tam nedal vodu, tak to, no. Piči, ty vole. Já ho zabiju, ty vole, fakt. My jsme to tady měli úplně luxus. Takhle, jestli se nám to povede ještě, ty vole, tak. Vemeš? To už jsme na tom tak spadně, že já musím dělat rozdělovač, ty vole. No, tak mám běžet, vole. Nevím, co tam dělá, debil. Ne, ty jsi to měl dobrý, vole. No, vzadu. No. To je nám k ničemu, když to vepředu je na hovno.